Dnes, tak jako každý den, se v tomto městě probudilo více jak milion obyvatel. Jak asi vypadá jejich ráno? Kolik lidí z tohoto počtu považuje za žádoucí poděkovat majiteli této planety za to, že žijí další den? No, protože já jsem to učení bez výhrad přijal a skutečně jsem té organizaci a nakonec v tom určitém pojetí i Bohu oddal svůj život, tak jsem měl touhu pomáhat lidem a tímhle způsobem taky Bohu sloužit. Kolik lidí v tomto městě má asi zbožnou váze? Na to si stále netroufám odpovědět. Ale myslím, že jí máte vy, mé drahé sestry a bratři, že jí máte vy všichni na tomto stadionu. Takže jsem se vlastně po zhruba 4 letech stal služebním pomocníkem a asi po 5 letech vlastně starším sboru. Protože svou účastí svědčíte o přízni, kterou chováte k existujícímu království našeho pána a krále Ježíše Krista. Pokřtěn jsem byl v roce 1981 a z organizace jsem odešel v roce 1993, takže v podstatě 12 let. To začíná někde v dětství, kde jsem vlastně uvažovala o tom, jestli je nějaký smysl života. Nedokážu posoudit, jestli o tom uvažují všechny děti, ale hodně lidí o tom uvažuje, protože se to dneska dost lidí ptám. A mě trápily takové otázky, jestli je nějaká spravedlnost, k čemu to bude, až vyrostu, budu dospělá. No, zjistila jsem, že jediný místo, který znám, kde se na ně odpovídá, je Bible. Bůh jim pak požehnal a Bůh jim řekl: buďte plodní a přibývejte a naplňte zemi a podmaňte si a mějte v podřízenosti mořské ryby a nebeské letající tvory a každého živého tvora, který se pohybuje po zemi. To samozřejmě je velice zjednodušené. Ale pro začátek mi to stačilo, že ten svět není pro nic za nic. A že nejde jenom o to, že se narodíme, umřeme a to je všechno. Viděla jsem, že to všechno mělo od začátku nějaký smysl, že Bůh stvořil tuhle planetu s nějakým plánem. No a že se my tudíž můžeme, já osobně se do toho plánu můžu nějak zařadit a tím pádem celý můj život bude mít nějaký smysl. Ono to možná lidem připadá jako pohádka, ale Bible skutečně slibuje, že v tom Božím království, které má opravdu velice brzy přijít, lidé dostanou znovu věčný život. Buď zůstanu naživu a přejdu živá, anebo zemřu a budu vzkříšena. Jo, tady mám cíl a naději. V podstatě ta organizace vám nabídne, že se o vás bude starat, že za vás bude myslet, že vám bude říkat, co je dobré, co je zlé. Nabídne vám taky určitá instantní řešení životních problémů a chce od vás pouze to jediné, abyste byl vůči loajální, abyste jí věřil. Bojím se, že lidem hrozí nebezpečí, že nedodrží Jehovovu smlouvu. Lidé z okolních národů je svádějí, aby šli a sloužili a klaněli se jiným bohům. Zdá se, že někteří zapomínají na jasnou volbu, před kterou nás před 23 lety postavil Mojžíš. Buď služte Jehovovi, nebo bohům národů. Musíme si zvolit, to je jasné. Ale naši lidé stále zápolí s těžkostmi. A zdá se, že někteří mají rozdělené srdce. Co tedy máme dělat? Požádal jsem všechny kmeny, aby se shromáždili. Vyvolte si dnes, komu budete sloužit. Už jsme si zvolili. Budeme sloužit Jehovovi na neurčitý čas. Ježíš Kristus, když byl na zemi, tak hovořil o tom, že ti jeho následovníci nemají být části světa. Hovořil také o tom, že existuje nějaká úzká cesta, která vede k životu a poté jde poměrně relativně málo lidí. Naproti tomu existuje nějaká široká cesta, která je sice velmi pohodlná, nicméně vede ke smrti. Říkal, že jedna cesta je široká, vede k záhubě a druhá cesta je úzká, je třeba obtížné po ní jít a pouze tito lidé získají tu boží přízeň, tu záchranu. Nemůže být žádná střední cesta, buď ano, nebo ne.
představte si, že o sobě začnete tvrdit, že jste to vy, kdo má jedinou nebo jedinečnou pravdu, nebo v podstatě správné nebo přesné poznání a nikdo ostatní kromě vás. V té chvíli vlastně musíte celkem přirozeně ty ostatní diskvalifikovat ze vztahu k pravdě nebo ze vztahu k Bohu, protože vy máte pocit, že buď tím, co děláte, že zachováváte, dejme tomu, určitý mravní systém, nebo pro to, co si myslíte, jste ten jedinečný. Jestliže nyní Jehovovi věrně sloužíme, bojíme se ho a zachováváme se poskvrny od světa, můžeme si být jisti, že budeme věčně žít v Božím novém světě. Miliony lidí získají život v tomto novém světě díky vzkříšení. V dnešní době však počet těch, kdo patří k Jehovovu lidu, dosahuje milion. Ano, je to velký zástup, který žádný člověk nemůže sečíst ani vymezit. A tito lidé budou mít jedinečnou výsadu. Budou zachráněni přes velké soužení a nikdy nebudou muset zemřít. Proč si Bůh vybral svědky? Protože dělají to a to a to a to. Proč přežiješ jednou Armagedon? Protože jsi se změnil v tom a v tom a v tom a protože děláš to a to a to. Prostě myslím si, že jim chybí jedna z podstatných stránek vůbec poznání Boha. Že Bůh je suverénní a že nejedná s námi podle našich skutků, protože kdyby to dělal, tak nás všechny musí zahubit. No a protože tato podstatná pasáž přemýšlení o Bohu u svědků chybí, tak proto třeba i taková úcta k určitým zákonům nebo až často suchá nebo jejich bezduchá poslušnost, protože svědek to cítí tak, jako že kdyby to nedělal, tak ho Bůh prostě zničí, Bůh ho zavrne, nemá šanci. Já si myslím, že to právě náboženství musí taky přinášet nějaké ovoce, které se promítá v lidech, v chování jejich, v jednání jejich, v tom, jakým způsobem věci dělají. A já si myslím, že i toto je třeba pro nás takovým určitým důkazem toho, že tu pravdu nějakým způsobem máme. Svědkové Jehovovi jsou jediní lidé, kteří nekompromisně žijí podle Božího slova. Pokud se chcete stát svědkem, tak se setkáváte s takovým uceleným, konzistentním učením. A být svědkem znamená ho bez zbytku přijmout. Vy osobně k tomu nemůžete nic přidat, o nic to obohatit, ničím to oživit. V podstatě od vás se chce, abyste to skutečně přijal. A tak to hledání nebo žití pravdy je v podstatě takovou poněkud svéráznou hrou s velmi podivnými pravidly, kdy reprodukujete v podstatě už jenom myšlení nebo představy nebo názory někoho druhého. A v podstatě ten systém toho učení je skutečně založen na tom, že se vám do mysli vkládají určité představy nebo určité názory, které časem prostě přijmete za svý a máte pocit, že je to ta pravda, kterou vy jste tak dlouho hledal nebo na kterou jste čekal, i když se ve vašem myšlenkovém světě stalo to, že jste se zařadil pouze do velkého zástupu lidí, kteří uniformně smýšlí, a to myšlení vlastně ničím zvláštní nebo jedinečný není. Díky, Karle, že jste přišli. Dneska se mi to studium opravdu líbilo. To mě těší, Rudo. Mě také. Ale my si toho studia opravdu vážíme, Karle. Tolik jste nám s Marí pomohli. Každý týden se dozvídáme něco víc. Jak už je to vlastně dlouho, co k nám chodíte? 8 nebo 9 měsíců? Je to už něco přes rok. Cože? No, ono je to už vlastně rok a půl. Opravdu, tak dlouho? No, že by to tak uteklo. Zdá se to jako včera, když jste u nás poprvé zazvonili. No, to si vzpomínám. Ano, býval jsem trochu nedůvěřivý, když jste k nám vy svědkové začali chodit. Nikdy bych nevěřil, že dovolím, aby nějací dva náboženští fanatici prošli tam těmi dveřmi. No. Člověk k tomu, aby porozuměl biblické zprávě, tedy té pravdě z Božího slova, že je zde důležité, aby ho někdo vedl. Aby tomu porozuměl. A právě to je účel strážné věže, kterou vydávají Svědkové Jehovovi,
na celém světě, tedy je dostupná, kde je na základě Bible, jsou určité věci vysvětlovány tak, abychom pochopili. Člověk, aby ty věci pochopil, tak by musel prostudovat obrovské množství literatury, historie, a na to skutečně lidé nemají čas. Čili společnost, tedy ten věrný a rozvážný otrok, jak ho Bible nazývá, tyto věci zpracuje a pak je v podstatě předloží lidem, aby se sami už nemuseli tím zaměstnávat. Časem se vám tenhle ten způsob myšlení dostane jakoby pod kůži a vy ho přijmete a ani se nad tím nepozastavíte. A teprve, když uděláte určitý odstup a dovolíte si třeba trošku nezávisle přemýšlet, tak najednou zjistíte, že ta literatura je protkaná skutečně takovýma jako metodickýma přístupama k těm lidem, které ty lidi mají skutečně touhu někam dovést, někam je postavit. A navíc někdy tak svůdně, že vy pak jste v určitý situaci, kdy máte pocit, že se pro něco rozhodujete, máte pocit, že je to vaše rozhodnutí, ale v podstatě je to výsledek určitý indoktrinace nebo určitýho prostě myšlenkovýho vlivu, který na vás byl činěný. Víte, samozřejmě my jsme často obviňováni z toho, že manipulujeme s lidmi, ale já se domnívám, že jestliže je člověk manipulován, tak o tom mnohdy neví. Je někam veden, kam ani se nechce dostat. A já se domnívám, že od začátku, od první chvíle, kdy se setkáme s lidmi, tak v podstatě vždycky uvažujeme o tom a vždycky jim dáváme tu možnost, aby věci poznali nebo nepoznali. Život dostávám vlastně spoustu informací a rad, které jsou byly platné vlastně v minulý době, jsou platné v dnešní době, protože ve své rodině se můžu přesvědčovat o tom, jak tyto rady pomáhají. A k tomu, abych tyto rady dokázal dobře uplatňovat a abych vlastně je uměl ve svém životě používat, právě k tomu slouží ty sjezdy, protože ty pravdy a ty rady jsou mi lépe předloženy, než bych si je prostě třeba já zkoumal nějak sám z Bible. Je tady velká taková ta duchovní hostina, co se týče těch programů, které tady jsou, že ty programy, které se na tom pódiu, o kterých se tady mluví, mě dávají určitý myšlenky, které jsou pro mě důležité, které pro mě znamenají určitý hodnoty. Člověk má neustále na sobě co zlepšovat a proto je tady to místo takovým velkým pozbuzením, jednak kde dostává přímo nějaký ty rady, pokyny, z kterých si může něco odčerpat, každý něco jiného, protože každý člověk je jako jiný, každý bojujeme s jinými problémy, že jo. Každý rok jsou rady třeba vzhledem jak v manželství, jak třeba vychovávat děti, jak se chovat k sobě navzájem, tak to je takovou velkou posilovnou. I dneska zaznělo spousta rád, který mě mohou pomoct i dneska vybrat si, já nevím, správný přátelé, správný zaměstnání a mám správnou zábavu, najít mi smysl, abych se mohl najít smysl života. Ne, nepodstatnou věcí pro mě bylo, že jsem si začal uvědomovat, že mezi mě a Boha vlastně ta organizace vstoupila jako jakási převodní páka. Že já vlastně v celém tom pojetí toho, jak svědkové vůbec vyučují, jak uctívat Boha, jsem se dostal do stavu, kdy jsem jakoby odpovědnost za svůj život odevzdal nějakému systému. V té chvíli je taková další fáze, kterou ne každý svědek udělá nebo je schopen udělat, a to je přiznat si to. Protože vemte si, že v tom pojetí víry svědků Jehovových vy jste někomu předal odpovědnost za svůj život. Často skutečně se vším všudy. A teď přiznat si, že ten, kdo vás jakoby v životě vede nebo vyučuje,
má chyby a dokonce velmi vážné chyby. To znamená prostě zatřást tou půdou, na které stojíte. Jakoby otřást vašima jistotama, vašim postojem k životu, vašima názorama. A vy si to teda moc dobře rozmyslíte, jestli to uděláte, jestli si zpochybníte vlastně to, na čem vy sám stojíte. Jestliže to nevydržíte, jestliže ty určitý mravní otázky nebo to svědomí vás vede k tomu, že zatím jdete dál, tak to skutečně časem dopadne tak, že jste napomenut jako někdo, kdo není loajální vůči organizaci, kterou Bůh vybral. A já sám jsem to zažil tak, že v té době, než jsem odešel, jsem se sešel s mnoha představiteli té organizace a je zajímavé, že nikdy mě neřekli tak jako Ondřeji, otevři Bibli a já ji taky otevřu a teď si povídáme o tom, čemu věříš ty, čemu já a posoudíme to, ať nás Bible rozsoudí. Oni se neptali na Boha, na Ježíše, na vaši víru. Prostě je zajímalo jenom jedno. Budu bezvýhradně oddaný organizaci, budu ji bezvýhradně poslouchat a to už je v podstatě na hraně toho, kdy cítíte, že to je svět, ve kterém žít nemůžete nebo nechcete, protože najednou cítíte, že tam prostě o tu pravdu nejde, že jde o to za každou cenu udržet ten systém v tom zdání bezchybnosti nebo ucelenosti, ale že člověk jako lidská bytost, člověk jako svobodný jednotlivec v té chvíli se ztrácí jako něco bezcenného nebo bezvýznamného.